Takže čau, já vás vítám prvního videa z hry Shakes and Fidget. Měl spíš mazat bazár, já vás vítám u prvního videa z hry Shakes and Fidget. Tak. Jsme nás jedna, to bude takové představení postaviček. Shit. Mám celkem zelený. Půjdeme do podzemí. Mám věž, pouliční zloděj s opičkou, ale teď jdu na bičaře. Takže doufám, že ho dám. Nebudu dávat přeskočit, protože prostě ne. Fuck off. Super. Hej, to si děláte srandu, ty. Shit, pěkně, hezky vyhnutí, pěkně 600, ty vole. Ne, hej, to je sraka byta, fuck off up, jenom, shit. Hej, tak, co, tak. Hej, to si děláš. Já měl 90 nebo kolik tisíc a on měl tady životy a já ho mu bral až sem. Ne, ty vole, on nepadne prostě. Dáme si arénu na Borgettiho. Ty nějaký Ital určitě. Fuck, shit. A mám na zbraní meč pomsty, což je z kritického zásahu 5% poškození, když dáte kritický zásah. Což je super, tyjo. A S3, kde máme našeho lučišníka. Shit, vole. Super. A tady máme málo milionů. Jenom 4. Tady mám replay zvuk, nevím proč. A tady jsem si to dal všechno do síly, protože tady mám epiky na 3 staty. A tady mi ještě nepadl Merlinův vous, nebo jak se jmenuje ten světek, plus 50%, že najdete houbičky. Hej, cože? Tady nějaký podzemí padlo. Jo, máme cech, že na těchto postavách moc nehrajem. Nebo nejsme moc aktivní, takže klidně si stopněte video a přečtěte si to. Tak. Jdeme na bičaře. Tu dám přeskočit. Prostě ten červený hajzlíček nepadne. No je z 4, kde máme magického. Prostě mága. Taky nám skončila hlídka. A máme skoro 15 milionů. A tady je magiček. Dáme podzemí. Na starou duši ani nejdu, protože to je moc silná. Ty na sněhovou, no v obě ty prostě podzemí a věž je moc silný, takže, ale radši chodím na sněhovou vločku. Nevím proč. Shit. Protože, je down, sněhová vločka down. Jo. To si děláte prdel. No, sice je to epic na 3 staty a já jsem včera dal karkulku a padly mi tyhle boty. Shit. Hrozný to hrne. A jsou jenom o 2 staty lepší, což je fail, protože jsem čekal, že padne nějaký dobrý epik a ne prostě takovej dead kokova. Jo, to jsem dokončil já.
včera i to podzemí. A jdeme na S8, kde máme Vara. A ten jde na starou duši nebo na hvězdný tolar. Hvězdný tolar bude down, protože ten určitě sundám. A tady už máme zvuk. Tak. Shit, nám neskončila výdrž, což je trapný. Ale hvězdný tolar prostě společníci jsou úplný kokosáci, protože mu neuberou nic. Sleduj, oh shit, tak nic. Oh. Fuck. Ty vole, co jsi ubral, ty, to je. Jinak ubírám tak 3 miliony, no. Nechci se chlubit, ale jsem to posral. Dáme si nějaký úkol a přesuneme se na S11, kde jsem včera dal bičaře a padl mi blesk na všechno. A což je super. Žít. Ne, já jsem si do prdele. Já jsem si zapomněla řídku, protože no to je. Tady totiž nemám vrachy, protože si vylepšuju obratnost, protože chodím na, pokud co hraju šejk, tak vědějí, kdo tam je. Co? What the fuck? Něco bliklo, nebo... A já zkusím obě dobře vychovaní chlapci a pekelního pejsička. Já mu beru hodně, no, ale... Ty pičo. Pardon, co to bylo za kritik? Ne, zkusím... To je těžký rozhodování, protože ty dobře vychovaní chlapci jdu na pejska. Hej ty, já musím dávat prostě samý... Oh shit. Ty tak to je fakt fail dnešní video, protože prostě to nepadlo pod zem. Jo, padlo vlastně ta sněhová vlčka. A teď se přesuneme na S18, což je postava, který se věnuju nejvíc. Podzemí neskusíme, protože jsem zkoušel před hodinou a dal jsem nočního Google a nepadl. Mám už hospodu, protože jsem hrál na mobilu. Tak, to. A je bliká, takže tak. A padl mi okřidelník za goldy, což je úplně bombastický. A za vampíra se dostal tenhle pakovštít. Já je to úplně boží. Síla výdrž štěstí 4 a zablokovat 15%. Mám zbraň na štěstí, že zatím mi nepadla zbraň na sílu, vidíte, za 23 minut. Čechům děláme nábor do Danger Noob. Máme tady zatím malý levely tady toho. A jinak toto video jsem měl dát na začátek. Půjde na Gameboys.cz. Tak. Honza Šuchma. Jo. Úplně v pohodičce. A kdybyste se, možná se divíte, proč mám tak obrovskou sílu a výdrž, tak to je díky tomu, že než jsem získal tenhle klíč od toho prvního podzemí, tak
jsem ho asi 3x nebo 4x prodal za 250 goldů, což je na 10 hodně, tak jsem za to vylepšil. Jsem to mohl dát do cestu. A jdu na zkušenosti, protože smrtku teďko nedám. Takže chci udělat tak level 20, což asi neudělám. Mám na to, oh shit, 2 dny. No, pokud mi nepadnou nějaký nový lik. Takže já se s váma loučím a uvidíme se fuck off u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Takže zdar.